Ogi, ty máš stejný pozadí! Ano, já vím, že mám jiný pozadí. Trošku jsem zase hejbnul z postelí, ale Stativ je tady pořád, ten mě tady pořád hlídá. A při příští výplatě z YouTube bych snad už měl objednávat green screen a rameno na mikrofon. Takže tady bude takovej trošku upgrade techniky, jestli mi rozumíte. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska si otevřeme hodně čestek, máme tady, je to takový zase klasický let's play, dáme si pár bitev, video natáhneme na 10 minut, ale ještě předtím, než vůbec začnu hrát a takovýhle věci, tak se vás chci zeptat na jednu věc. Moje nejlajkovanější video na kanále má skoro 4200 lajků. Zkuste se k tomuhle číslu aspoň trošku přiblížit, takže kdyby třeba ty 3000, nejlépe 4000, možná dáte i víc prostě těch lajků. Zkuste to, strašně mě zajímá, jaký maximum tady dokážete dát. A jdeme teda konečně na to video. Tak já to nebudu asi protahovat, začneme otvíračkou čestek. Tady v ofru mám legend čestu, tu otvírat fakt nebudu. Tady si otevřu nějaký čestky rozhodně, všechny čestky teda chci říct, tady si otevřu klan čestku a tady si otevřu z 12 výher z Classic Challenge čestku. Napíšu ať pozdraví do videa, i když si myslím, že tady nikdo nebude teďka. Pozdravte do videa, 3 lidi z 50, nic moc. Ale, čím začneme? Tady máme 2000 goldu 100 karet, takže začneme třeba free čestkama. Takže free čestka 1, nic nepadlo, free čestka 2, taky nic nepadlo, jenom rarky, mě zklamalo. Zkusíme otevřít asi goldčestka. Goldčestka má určitě horší hodnoty než ta z klasiku. Zase nic, Goblin Hat. Zase nic, Goblin Hat. Co? Už zase? Minioni, no je to horší a horší, doufám, že z té Magical čestky aspoň padne legenda, to by mě... Potom tady mám vlastně ještě klan čestku, tam by taky mohla padnout legenda, tam je taky nějaká pěkná šance. Tak dáme tady kolektor nějakému týpkovi, zdraví vůbec někdo, zdraví Dominik, dobře. Otevřeme teda z klasiku. Teď mi došlo, že jsem měl otevřít dřív tu crown čestku, to je jedno. Tady nebude legenda, rozhodně tady nebude legenda, teď budou rarky, potom epiky. 10 goblin hatů a 1 peka, takže nic moc. Je to fakt na prd. Otevřu ještě teďka tu crown čestku, já na to furt zapomínám, na tuhle čestku hloupou. Tady taky nic pochopitelně, wizard, aspoň že ne ten goblin hat, to by mě štvalo. Teďka teda klan čestku. 1600 goldů, 16 mortarů, 38 bombrů, 7 battle ramů. 62 barbarů, jestli teď padnou rarky. A potom epiky, taky legenda. Sakra. Sakra, sakra, sakra. Dva rage spely, tak to je úplně o ničem, jo? Tak to teda nic moc. A poslední magical čestka, tam už teda snad padne něco lepšího. Nevypadá to. Ne. Teď padnou ještě jednou, teď padnou rarky a až pak epiky. Takže úplně o ničem, 4 epiky, 4 guardi. Ale jako, no jo, no, aspoň že mám všechny karty, jako já nějakou legendu úplně jako nepotřebuju. Spíš jako na nějaký ten upgrade, ale vlastně už mám všechno, co se dá. Takže lávu chci dát na trojku velmi brzo, ale furt chybí ty 3 legendy. Takže to bude ještě těžký. Sparkyho třeba vůbec nehraju, Graveyard nehraju, já vlastně nic tady toho nehraju, jo, ale tak třeba Banditku nebo Electrovize bych chtěl dát na dvojku, jo, to by třeba bylo dobrý. Princeska a Ice Wizard mají docela dobře našlápnuto na level 3, jsou v půlce. No a jinak mám teda 71 ze 70, mám 1,70 z 1,70 karet, takhle to řeknu asi líp. Nedávno jsem dal Goblin Gang na 11, potom jsem tady dal... Gianta na osmičku, pozor na to, já jsem level 11 a mám rarky 8, to je, já fakt nemám ani jednu rarku na 9, já jsem úplně hroznej s tím upgradováním. Chci dát raket na osmičku, chci dát, Barbarian Hat nechci dát ani na osmičku, ale mám ho nějak hodně plnej. Tři mušketýry chci dát na osmičku,
Barel bych mohl dát na pětku brzo a jako jinak se tady ty upgradey, epiky mám na 4, rareky na 8, komonky na 10 a na 11, na 9, tady nemám snad ani jednu komonku si myslím. No, malý skeletony, ale tak ty mě fakt nezajímají. A ještě Spear Gobliny, tady to jsou karty prostě, za který se mi nechce dávat 8000 goldů, když to vůbec nepoužiju, jo. Takže mám tady 3 decky nějaký, mám tady lávu, se kterou pochopitelně půjdu teďka útočit, mám tady nějaký bandit deck. A mám tady Royal Giant deck, se kterým vůbec nehraju, mám pocit, že jsem ho jednou vytáhl do challenge a vůbec to s ním nešlo. Jinak když se podíváme, tak si lidi podívejte. Mám tady Classic Challenge 12-12, mám tady Classic Challenge 1-1, teď jsem vám tady chtěl zakrýt monitor, to nevidíte, vy to stejně vidíte. Jedna výhra z 12. Lidi, tomuhle se říká Losing Streak, chápete to? To je takový to, když jdete i v multiplayeru bitvu a prohrajete 4 po sobě. Potom tu hru zapnete znova za hodinu a máte zase 5 výher po sobě, jo. Já si myslím, že to není tak, že bych špatně hrál, ale že prostě mi to vybíralo asi až moc dobrý hráči, nebo já fakt nevím. Ale prostě když se podíváte, tak to je úplně úžasný tady ten activity log. Tady máme Falenovo turnaj. Tam jsem skončil 6, měl jsem možnost teda být na druhém místě, to už jsem říkal v minulém videu, mám pocit. Velký Remini Challenge 3 výhry, to bylo jasný. Classic Challenge 12 výher, Epic Challenge 9 výher. Classic Challenge 1 výhra a Classic Challenge 12 výher. Takže tohle byl opravdu nějaký fail. Asi mi třeba padal internet, protože jinak nevím, proč bych to prohrál. No a jsem zpátky v Challenger 2, naštěstí. Já jsem totiž po sezóně nějak měl trošku problém se tam dostat, ale už jsem zpátky. Přepneme si tedy na lava deck a uvidíme, co tam ještě dokážu uhrát. Doufám, že se dostanu nějak tak vejš. Kdybych naplnil crown chest, bylo by to super, ale nemyslím si, že bych tady porazil nějakých pár týpků po 3 crownech, takže nechci zase úplně tohle video přetahovat třeba na půl hodiny, i přesto, že vy to máte rádi, uvidíme, jak se bude dařit. Týpek popřál good luck. Starting hand mám fakt blbou, teď jako vůbec člověk neví po tom, co pokládat. Já nevím, jestli mám položit balon, nebo co mám dělat. Dáme ho na druhou stranu. Možná jsem udělal dobře. Shit. Dobrý, balon se tam dostal a balon... Podívejte se na tu bombu. Balon... Normálně nerfli mi mýho oblíbenýho balóna. Lidičky, ježiš, já tady zase mluvím, kurňa. Bomba, když vlastně ten balon chcípne, spadne, zničí se, tak ta jeho bomba se dřív prostě vybuchla za 1 vteřinu. Oni mi ten balon nerfli, vlastně ho zrušili v překladu, nebo jak bych to řekl. A ta bomba vybuchuje až po 3 vteřinách. Takže to dost pokazili. Tak, teď nevím, jestli něco přihodí. Thanks. Měl by něco přihodit. Protože ten lightning se mi jinak nevyplatí. Přihodil Goblin Gang, ale čekal. Má u mě rozpracovaný obě towerky. To si děláš srandu. Já fakt nic nemám. To je v prdeli. OK. Tak tower, na towerce mi zbylo 800 hit pointů, to není dobrý. Já mu prdím na ten barel. No a co, že mi zničí towerku, mě už je to jedno. Moc neděkuj, smrade. Já vím, že on má to inferno. A má elektrovize. Připravím si teda lightning a sundám mu pak obojí. Přesně tak. Ano, skvělé. Skvělé, můj pane Skeleton Army, si vůbec nemusím všímat. A za chvíli můžete očekávat nejkrásnější lightning spell. Parádní lightning spell. Parádní. Jsem zklamán. Zkusíme to takhle, no. Yes, pojď balon! Já jsem úplně stich a už jsem ani nevěřil, že... Yes! Tohle to vyšlo. Funk few. Tak, Ogiho English. Tohle by mělo být dobrý.
Skeleton Army je ho úplně blbá. Šípy pochopitelně. Čekal Skeleton Army týpek, jo? Tak to se dočká. Teďka, kdy přihodí Inferno Tower, nepřihodil. Přihodil! Tohle to je, dámy a pánové, good game. První hra, první výhra. Tady už se nemůže nic posrat, opravdu nemůže. Přihodíme pro jistotu druhou lávu. Tady už je to jasněčka. Balance ho všechno postaral, well played. I tady to se mnou vypadalo fakt bídně. A nakonec jsem to otočil, takže velmi příjemná hra. I když ze začátku jsem byl docela vystresovaný. Silver čestka. Wow, fakt díky. A pokračujem. Dva crowny teda, to je v pohodě. Rao, hrajeme proti Raovi, level 10. Tohle jsou opravdu nejhorší typci, lidi, to si pamatujte. Tohle jsou level 10, který mají rare karty level 10, já to znám. To jsou typci, kteří mají naprosto vymaxný deky. Ty do té hry dávají ještě víc než fifko. Nic proti. Zkusím takhle a mohl by přihodit nějaký miniony třeba. Mušketa, ta přišla asi... Nepřišla pozdě? Balon se nedostal, škoda. Ježiši! Ježiši! No? Tak to se povedlo. Tak tenhle týpek si rozpracoval obě moje towerky a já už jsem odhalil, že mám balon. Ono vlastně v dnešní době, v tuhle chvíli prostě jakmile někdo na royálku vytáhne balon, teda lávu, tak je jasný, že hraje lávalun, protože to se teďka prostě hraje všude furt. Balon je hrozně silná karta. Lidi začínají nenávidět lávadek úplně stejně jako... Já vím, že jsem to řekl po druhý, ale lidi začínají nenávidět lávadek úplně stejně jako Royal Giant deck, což mě překvapilo. To jsem mu pěkně sundal, ale... Čemu to bylo? Goblin Gank je tak dobrá karta. Měl bych si ji dát do deku, do svého Lava Lun deku, to by se opravdu vyplatilo. Tak tuhle studu už ale opravdu asi neotočím. Jedině, že zase až v double elixíru, že dostanu šanci, nevím. Uděláme to takhle. Ty barbaři byli fakt dobrý. Se fakt vyplatili. Zkusme takto. Myslím si, že tady ten push je dobrý. Připravíme lightning. Princeznu mohl přihodit dřív. Tohle to vypadá na tower down. Protože miniony zabije tady bomba. Oh shit. Tohle to není good game. Možná ani nedorovnám, nevím jestli ty šipy stačej. Yes! To jsem ani neměl opravdu spočítaný, nevím kolik ty šipy potřebujou, ale dobrý. Dobrý. I like it. Tak jo. Tady to se postará o tohle sto. Tohle by mělo být v pohodě, tady ten push. Oj. Dobrý, paráda. Tohle nevyhraju to, rozhodně to nevyhraju, ale zároveň nechci, aby to vyhrál on. Takže to vypadá tak, že asi jenom dorovnáme. Už jsem dorovnal a skončí to remízou. Takhle to vypadá. 20 vteřin do konce. S tím už nic nemůže udělat lidičky. To už je v pohodě. Šíp je úplně zbytečný, ale to je jedno. Tady už... To už nemůže dorovnat. To prostě není možný. V pohodě. Kdyby měl raket, tak to ještě vyhraje. Ale je to v pohodě. Což znamená... Jedna výhra, jedna remíza, takže ještě jednu rozhodující hru si dáme teda.
Crown Chestku asi nenaplním. Jedině, že by teďka byla free crown výhra, jestli mi rozumíte. A jestli bude, tak si dám ještě jednu betle, ale jinak si asi už žádnou nedám. Jasper. Tak ta ispiretka byla dobrá. Půjdeme lávat na tuhle stranu. Princeska se dlouho zdrží u těchto skeletonů, takhle neujde vůbec nic. On se rozdolí Gianta na druhou stranu. Já mu musím sundat tu princesku. Musím to udělat takhle. Jestli mám miniony, tak se asi poseru, lidičky. To fakt ale. Ne, nemá. Nemá, hlavně nemá elixír, takhle. Použil lock, což znamená, že já můžu použít skeletony na téhle straně. A lidi, ono se to vyplatilo, ono to pomohlo. Nesundáme towerku, ale já tu jeho, ano. Ještě mu tam zabiju princesku. Super, a vičku se mu tam ještě damagenu. Tohle je dobrý. Tohle vypadá... To je špatný. To je špatný. To je špatný. Já nemám vůbec nic. Vůbec nic. Nic. Musím použít Megaminiona tady, jinak jako... Nechci úplně jít na 3 hvězdy. Má cenu to zkusit na 3. Buď mě sundá na 3 on, nebo já, no. Ježiš, ty skeletoni, oni distraknou toho. Do prkvančic. To je v prdeli. Oh, to byl šalamůnský lightning, ten se vyplatil. Ale pozor! Pan hraje Elite Karboše, pojď! Vydávám tady zvuky jak... Fakt nevím co. On použije Gianta tady z téhle strany. Přesně co jsem říkal. Distraktni tu vičku! Nevím, komu to tady říkám. Ať distraktne tu vičku, ale... V pohodě. No, good game, no. Ty vole. Hej, tak ten mě rozdrtil. Jedna výhra, jedna remíza, jedna prohra. Tohle nechci. Nechci, aby to bylo takhle nerozhodný. Debil, ještě se smě... Tohle nebudu cenzurovat. Tohle je normálně debil. Nějaký srabácký Elite Barbarian deck a on ještě... Chápete? Ježiši Kriste, jdu si spravit chuť další bitvou. A tuhle už musím dát nějakou normální. Tu musím vyhrát. Tak. Karty na začátek úplně úžasný. Buď hodím Lightning někam úplně do prdele, nebo hodím balona někam úplně na prd, anebo Skeleton Army. Začne se Skeleton Army ještě lepší. Tyjo, to je paráda. Ježiši, jak já tohle miluju. Šup, distraktneme miniony. A zabijeme ho Grindera, který nám tam dal takovou damage, že by se z toho jeden posral. A už začíná být prostě a pěkně naštvaný. To teda brzo, jako. Přesně jak jsem říkal, úplně na prd karty na začátku. On měl první karty do hry hned ho Grindera, takže mohl začít svůj krásný push. Ale já ne. Já dostal lávu na začátek. Teda nedostal. A už má zase ho Grindera. A ho Grindera je na 10, dámy a pánové. Ten týpek je level 10 a má Hogridera na 10. Já mám rarky 8 a jsem level 11. Prosím pěkně. Kde to tyhle dementi berou? Ty, já jsem fakt úplně vytočený. Ale úplně. Má ty miniony. Musím našetřit 8 elíků, abych je tam pak mohl hodit. Potom má kanon na distrakt. A BUM! Nazdar. Balon se dostane na towerku 100%, pokud si ještě něco neudělá hroznýho, ne, neudělá. Ani ten zep mu nepomohl. Balon druhá rána, prosím, jo, druhá rána tam byla. Lava papy, takováhle věc a ještě něco a balon damage, dobrý. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby jeho zep sundal moje miniony na jednu ránu. Kdyby to byl zep třeba na 12 nebo na 13.
Vůbec by mě to nepřekvapilo. Tak jo. Kdyby ještě něco přihodil, to by bylo parádní. On nechce, on nemá nic, on musí... Já mu způsobím to, aby svůj... Já už nebudu radši vůbec mluvit. Ale použil fireballku tam, kde neměl. On mi chce přece sundat towerku. Ten balon, ten se málem dostal na towerku s tak malýma hitpointama, že to ani nebylo možný. Nazdar towerko! A máš to, ty šmejde! Tohle byl Ogiho bat. Ne dab, ale bat. Ani ne deb, ale bad. Chápete? A tohle měly být takhle v brýle. Tak, tohle je teda z tohle videa všechno. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce. Jsem teda přeci jenom spokojený. Dnešní postup v pohárkách je teda plus asi nějakých 30. Je to jako kdybych vyhrál jednu bitvu za celou dobu. Ale tak v pohodě, udržuju se teda v Challenger 2. Já se na vás teda těším zase u dalšího videa. Dejte ten like, protože jsem fakt zvědavý, jak vám to půjde. Komentujte video, lajkujte video, odebírejte, pokud jste na kanále nový. Mějte se teda krásně. A čau.